vás vítám u dalšího challenge. Budeme se pokoušet sníst kořici na lžičku, protože nejsme takový machři, aby jsme to snědli na velkou žíci, kterou se nabírá maso a tak. Takže jsme takový, že si dáme prostě obyčejnou lžičku. Tady máme ještě radši vodu a misku. Kdybyste si dělali na co miska, tak na No, takže vodu máme na zapití. A jsme to jednou dělali, takže jako... No, jednou se nám to nepovedlo, protože jsme se málo nedusili. Tak tolik, Po druhý to bylo lepší, tak skočíme po třetí, tak co? Ups. To byl blbej, ne? Hej, dej si tam toho víc. Ne, tam menší, ty vole. Můžeš k ní dát víc, že teď máš peníze. A sér. Jdem? Tak to tam vysypu. Tak jo, 3, 2, 1, teď. It's late in the evening, glass on the side. I've been sad with you for most of the night, ignoring everybody here. We wish they would disappear, so maybe we could get down now. I don't wanna know if you're getting ahead of the program. I want you to be mine, lady, to hold your body close. Take another step into the no man's land. For the longest time, lady, I need you, darling. Come on, set the tone. If you feel me falling, won't you let me know? Oh, oh. If you love me, come on, get involved. Feel it rushing through you from your head to toe. Oh. Love is a blaze, I saw flames from the side of the stage, and the fire brigade comes in a couple of days. Until then we got nothing to say and nothing to know, but something to drink and maybe something to smoke. Let it go until our roads are changed, singing we found love in a... Víš, tady já pádí o to oči. Moje ruka, mi takhle na ruku, fuj. Proč to máš tu lžičku? Nevím. Co je to pesník? Já je pořád cítím, nemáme něco? Ale také minule to nepálilo, mi to bylo úplně v pohodě a teďka najednou mě to pálí tak prasně. Ty už to měla teďka lepší, jo? Já hnusnější, ale jsem to měla spolknout jako minule. Já to úplně jsem držela v té. Dobrý, tak a teď ještě bychom si mohli dát další challenge. Až se tady uklidníme, že jsme prasata. Další challenge s čím? Takže my jsme si mysleli takovou svoji challenge a to bude challenge, kde vypije nejvíc skleniček takovýhletých vody za minutu. No a to je vlastně všechno. A potom se uvidí, kdo se dřív počije. Tak jo, tak zatím čau, než se tady připravíme. Tak jo, čus. Čau. Can you feel